Dámy a pánové, vážení diváci, opět jsme v Apple muzeu a dneska se podíváme na nějaké zajímavé kousky. A začneme asi u stroje nejvzácnějšího, což je Apple 1, počítač, který byl dodávaný zákazníkům jako kit. A v malé garáži v Cupertinu ho letoval sám Wozniak a Jobs, nebo Jobs tomu psal manuály, pokud vím. Tenhle ten kus můžete nám ho nějak popsat? Tohle je stroj, který byl prvním produktem společnosti Apple, což byla společnost, kterou společně založil Steve Wozniak, Steve Jobs a svý pomocí Ronalda Wayna, který jim poskytl v podstatě ten zbytek financí, aby mohli založit společnost. Je to stroj, který vznikl jako koníček Steva Wozniaka, který vlastně se o to zajímal, chtěl nabídnout, chtěl opravdu sestrojit osobní počítač. A Steve Jobs byl jeho přítel a v podstatě uviděl potenciál. Dalo by se říct, že viděl ať už potenciál v tom, že tento produkt by mohl mít masové rozšíření, a viděl potenciál v tom, že by se z toho mohl stát komerční produkt. A tak v podstatě se založili společně se Stevem Wozniakem. Tam zajímavá historka je, že aby mohli společnost založit, tak oni potřebovali určitý obnos peněz. A aby ho získali, tak Steve Jobs prodal svého Volkswagena Brouka, což byl tehdy v těch letech typický dopravní prostředek pro mladou generaci svobodomyslnářskou. Steve Wozniak prodal programovatelný kalkulátor, což byla poměrně velká rarita a byl to kus elektroniky, který měl vysokou cenu. A vlastně Ronald Wayne byl přizván jenom v tom, aby doplnil tu částku těch peněz na založení firmy. Tam vlastně Ronald Wayne je člověk, který pravděpodobně doteď lituje toho, že ze společnosti odešel, protože on opravdu obratem skoro do poloviny roku se zbavil svého podílu s tím, že prostě neviděl budoucnost a přišlo mu zbytečně být součástí téhle party bez budoucnosti podle něj. No, když se na to podíváme, tak vlastně designová firma jako je Apple začala něčím, co vypadá relativně nevzhledně. Vlastně pokud vím, tak lidé, kteří si koupili ten počítač jako kids, k němu museli dát vlastní klávesnici, vlastní zdroj a další věci, vlastní televizi. Ale to je jenom začátek, takhle to vlastně začalo. Tohle je Apple II, první skutečný kompletní počítač od Apple, který má ještě relativně jednoduchý design, takový 70. leta. Ale zajímavé je na něm to, že má vlastně už disketovou mechaniku, což pro ty 8-bity, které se prodávaly u nás v 80. letech, nebylo typické. Tohle byl drahý počítač, byl to jako elitní stroj, nebo to byl stroj pro každodenního běžného uživatele? No, ta myšlenka u Apple II byla opravdu, aby už se jednalo o stroj sériově vyráběný, stroj, který si běžný uživatel doma vybalí a může okamžitě začít používat, což byla vlastně ta základní myšlenka Steva Jobse. Nebylo to úplně tak jednoduché, protože pořád, když si podíváme na ty programovatelná rozhraní, nebylo to pořád něco, co by běžný uživatel nebo běžný člověk vytáhnul a rovnou začal používat. Ale jednalo se opravdu o první osobní počítač v tom smyslu, že byl určený pro masy. Byl určený opravdu pro každého, vlastně tenhle počítač dal vzniknout, ať už tabulkovým procesorům, veškerému podpůrnému softwaru, vznikaly k němu různé joysticky, ovládací zařízení, dal vlastně vzniknout, dal by se říct, počítačovým hrám. A jednalo se opravdu o počítač pro masy. Ta cena, pořád to bylo něco technologického, pořád to byla novinka, takže nebylo to, že opravdu každý Američan nebo každý člověk na světě by se ho mohl pořídit. Byl to pořád jakoby dražší kus elektroniky a bylo to něco nadstandardního stále ještě. Když se podívám na Apple II, tak pořád vidím Wozniakův rukopis. To znamená krásně navržený kus hardwareu, velmi modulární, velmi otevřený, s krásnou dokumentací popisující úplně všechno. Jaká všechna rozhraní vlastně pro ty počítače vznikla? Jak se to mohl člověk rozšířit? Tohle je vlastně počítač, jak vy říkáte, tohle je poslední počítač, který byl kompletně podle Wozniaka. Wozniak vlastně měl celkově myšlenky směřované k open sourceu. Snažil se, aby ten počítač si každý mohl přizpůsobit svému. Ten počítač měl asi 7 volných slotů, na které si uživatel mohl, jak už jsem říkal, dokoupit rozhraní na joysticky, rozhraní na různá ovládací další zařízení, případně na další mechaniky. A je to vlastně i stroj, který byl nejziskovějším pro Apple. Dalo by se říct, že tenhle počítač, tenhle Wozniakův počítač Apple následujících 15 nebo 20 let živil. Tohle to je asi nejlegendárnější počítač Apple, Macintosh. Nicméně, pokud si dobře z historie Apple pamatuju, tak přestože to byl stroj revoluční, legendární, s úžasnou reklamou dodnes považovanou za jednu z nejlepších, nebyl pro Apple moc ziskový.
Jak to vlastně bylo s tím, že Jobs údajně musel opustit Apple kvůli finančním neúspěchům s Macintoshem? V podstatě my stojíme u počítače, který byl opravdu prvním stělesněním představy Steve Jobsa o počítačích. Byl to skutečně počítač, který designově byl uzavřený, byl krásný, vlastně on měl představovat usmívající se obličeje, měl být vřelý pro uživatele a byl to počítač i s operačním systémem, který opravdu uživatel vytáhl z krabice a prezentoval se to několikrát, když se k tomu sedlo malé dítě, vzalo do ruky naprosto přirozeně myš a začalo si kreslit. Mělo to malování, mělo takový klasický software, rozhraní, které známe dnes jednoduché. Ale ta historie je komplikovanější, protože Steve Jobs nejprve začal vlastně s vývojem počítače Lisa, což měl být ten počítač podle jeho představ, měl to být profesionální počítač, měl 1 MB RAM, což tehdy byl prostě extrém, jako i ve všech ohledech to mělo být něco výjimečného a revolučního. Ale na projektu Lisa byl svázán vedení, které se ho snažilo tlačit ke kompromisům a řekněme si upřímně, že on nebyl úplně člověk, který by uznával kompromisy nebo uměl ustupovat od svých nároků. Takže ať se vlastně jednalo o stejnou firmu, tak on opravdu vzal své nejoblíbenější lidi z týmu Lisa, založil nový tým Macintosh a sestavil počítač opravdu podle obrazu svého, ale tím stylem, kdy myš byla vlastně vyvinuta pro Lisu, software byl vyvinutý pro Lisu, takže můžeme říci, že ten vývoj zaplatil počítač, který byl několikrát dražší a on najednou v rámci vlastní firmy představil produkt, který měl třetinovou cenu a nabízel vlastně stejný hardware, stejný software. Tam opravdu ta operační paměť samozřejmě byla velkou výhodou, ale vlastně nabídl produkt, který byl ještě příjemnější, byl levnější a poskytoval ten revoluční systém, přívětivý, revoluční ovládání, což byla vlastně první myš a nabídl ho uživatelům opravdu v tom balíčku, který on si představil, že je ideální pro masy a pro svět a pro lidi. Ono se říká, že taková ta známá historka, že Bill Gates uviděl operační systém Macintoshe a v zápětí sdělil svým peonům, že musí od tohohle toho se dopracovat k tomuhle tomu a takhle vznikl Windows. Jo, tady je to krásně vidět, kdy vlastně věci, které dneska považujeme za samozřejmost, příkazový řádek, okna, ikony, to, co opravdu já nevím, většina lidí už ani si nemůže představit, ty počítače vypadaly jinak, ale ve stejné době ty operační systémy na PCčkách a na všech jiných zařízeních vypadaly dosovsky. To byl prostě programovatelný DOS, příkazový řádek, úplně jednoduchá grafika. No a na druhou stranu máte opravdu grafické prostředí, které samozřejmě vzniklo z takových náhod, jako že Steve Jobs studoval kaligrafii na univerzitě a jsou to vlastně první druhy písma vznikaly na Macintoshi. Mohli jste si vybrat různé písmo, bylo tam malování a celkově jako graficky jsme udělali takový obrovský skok, který si mnoho lidí ani neumí představit a tady vlastně je vidět to krásné srovnání. A nakonec se podíváme na speciality, na zvláštnosti, které jsou zajímavé jak designově, tak sběratelsky. Tady máme box z Beatles. Vím, že Jobs měl rád Beatles, ale měli nějaké autorskoprávní problémy, kvůli kterým dlouhou, dlouhou dobu nebyli na iTunes. Co ten box vlastně představuje? Ten box vznikl, dalo by se říct, na oslavu toho, že Beatles konečně povolili, nebo můžeme říci, že konečně proběhla a byla podepsána dohoda s Beatles, takže Beatles přišli na iTunes. Jak jste říkal, Jobs byl velkým fanouškem Beatles, takže jeho jako osobně hrozně trápilo, že tahle jeho oblíbená skupina se stále brání, můžeme říci, pokroku opravdu, protože jak se ukázalo, tak iTunes byla správná volba, správná cesta. A tohle opravdu byl památkový box, kde jste dostali speciální iPod, na němž byly nahrány veškerá diskografie Beatles, k tomu samozřejmě CDčka a další jako memento věci. Ale jedná se opravdu o raritku, bylo toho vyrobeno v řádech 100 kusů a je to opravdu sběratelský unikát. Je problém sehnat jí v tak kvalitním stavu, protože to nebylo, není to zrovna produkt, který by byl dělaný na nějakou dlouhou životnost. Takže Jobs byl květinové dítě, byl to hippík. Co budeme povídat, jako historky o tom, kdy říkal, že každý by měl ochutnat nějaká psychedelika, aby se mu rozsvítilo v životě, jsou známá. Tohle to je strašně zvláštní, květinový iMac. To je opět další jeho osobní, řekněme osobní projekt, kdy on, jak jste přesně řekl, byl květinové dítě. iMacy byly ty jeho první revoluční počítače po návratu do Apple a dal by se říct, že si prosadil tyhle speciální edice, tady edice Dalmatín a edice Flower, což mělo spojitost jenom s tím, že on opravdu měl tu spojitost s tou dobou květinových dětí a hippies a jinak se v zásadě jednalo o klasický počítač. Pouze po té designové stránce to bylo něco
výjimečného a limitovaná edice. Mně se na tom líbí, že vidí, že se až do pozdního věku zachoval tu svoji pirátskou naturelu, protože tady vidíme tady reklamu Rip Mix Burn. Takže, dámy a pánové, nahlédli jsme do Apple muzea, ve kterém uvidíte strašnou spoustu věcí. Například tady ten úžasný prototyp prvního iPhoneu, který jen tak nikde neuvidíte. Apple muzeum je úžasné, stojí za návštěvu, takže pokud vás zajímá počítačová historie, nebo Steve Jobs, nebo Apple, nezaváhejte a přijďte.